takže to bude takovýhle typ filmu. OK. Coney Island je naprosto opuštěný kromě jednoho jediného rybáře, který může být svědkem Poseidonova vynoření z vody. Ve filmu vypadá 21-kilometrová cesta z Coney Island přes Brooklyn k Empire State Building, který je v centru Manhattanu, jako obyčejná procházka do sámošky. Tímhle tempem by to přitom zabralo 4,5 hodiny. Jsem si celkem jistý, že i kdyby byla rozhledna na Empire State Building takhle pozdě v noci stále otevřená, hemžilo by se to tam turisty a nebylo by tam takhle prázdno. Pokud tam jsou oba pánové, aby se setkali s Meg Ryan, tak to bude trapas. Navíc je nějaký zvláštní důvod k tomu, aby na sebe bohové museli vzít lidskou podobu a šli na vrcholek Empire State Building jen proto, aby si mohli promluvit? Jak spolu jako komunikovali předtím, než byla objevena Amerika? Není snad nějaké lepší místo, kdyby bohové mohli řešit to, kdo komu ukradl blesk? Například ten trůní sál, ve kterém si všichni hádají na konci filmu? Ten blesk vrátí a to do 14 dnů, do půlnoci, den letního slunce. OK, takže naprosto rozhodující pravidlo už máme za sebou. Kámo, ty dveře na vrchu té rampy byly úplně odemčený. Zeus je navíc hajzl na dveře. Název filmu má příliš mnoho slabik. Je to jako střední bez muzika. Takže jako každá střední? Hodnej, jen tomu ještě nemůžeš rozumět. Percyho matka označuje sebe a její vagínu jako nás. Nerozumím. Zmizení po projetí autobusu klišé. Zeus, Poseidon a Hades. No, tak tohle je ta nejpříhodnější muzejní přednáška všech dob. I pro obyčejného pozorovatele by bylo naprosto jasné, že Percy nemá ani tušení, jak ukrást mistrovský blesk. Ale vševedoucí bytosti s obrovskou mocí si z nějakého debilního důvodu pořád myslí, že ho stejně ukradl. To si nemohla paní Docová útok na Percyho lépe načasovat? Určitě věděla o panu Brunnerovi a jeho tajných schopnostech, ne? O čem to mluvíš? Co se děje? Jdem varovat tvou mám. Cože? To nedokážeš, kámo, chodit a mluvit najednou? Sally Percy mu řekne o jeho otci hned potom, co ještě za světla vyjedou na silnici, ale potom musí počkat několik hodin, aby mu skutečně začala vyprávět o jeho otci. Jsem si celkem jistý, že Grover nemohl ani omylem tu krávu vidět, aby mohl varovat Sally. Tábor dvojí krve. Hádám, že J.K. Rowlingová dostane zaplaceno pokaždé, když tohle běží v televizi. Tenhle portál do kouzelných bradavic pro polobohy se jen tak povaluje uprostřed lesů, ale i když se přes ně lidé nedostanou, určitě by si všimli toho silového pole, které jim brání ve vstupu. A potom by se tahle novinka rozkřikla po celém světě. Percy tam běží jen proto, aby ochránil svou matku, ale proč poté, co je proměněná v prach nebo co, se nevrátí zpátky za hranice brány? Ale jsem zatím moc mladý ochránce. Aha, takže Percy je mega důležitý pro osud bohu a polobohu, takže se radši ujistíme, že mu dáme ochránce začátečníka. Nikdy nestavte terč nikam, kam háže parta polobohu kopí, když se tam můžou nacházet další lidi. To protože máš v mozku zakódovanou starořečtinu. Cože? Tady se odehrává bojový výcvik. A co všichni ti polobozy, které jste právě minuli? Ti dělali co? Počítali matiku? V lidském světě si Grover musí nasadit džíny, aby zamaskoval své kozí nohy, ale pan Brunner nějak dokázal nacpat celé tohle koňské tělo do kolečkového křesla? Nechci být rasista, ale byla by parta holek takhle nažavená na týpka, co má kozí penis? Proto si tvá matka vzala tvého otčíma. Jeho pronikavý odér maskoval pach tvé krve? To tenhle film právě ospravedlňuje toho debila? Navíc, to neexistuje snad milion dalších způsobů, jak zamaskovat pach krve poloboha, než si vzít takového smradlavého kreténa? To nejsou nějaký v pohodě týpci, který náhodou jenom děsně smrdí? Takže to má každý polobuch něco, co mu obnovuje sílu a energii? Například vylečí tu holku moudrosti a bojové strategie, když se dotkne slovníku nebo knížky Umění války? Poté, co se vylečí, celý červený tým jde po Persim po jednom. Navíc, když teď všichni čumí na Percyho, jak bojuje, proč někdo z červeného týmu neskusil zdrhnout a jít hledat vlajku modrého týmu? Byla by úplně nehlídaná, když teď všichni ztrácí čas sledování tohohle týpka. Jakou verzi Capture the Flag tady sakra hrajou? Takže vyhraje několik soubojů a všichni najednou stojí a sledují, jak jim ten týpek vezme vlajku? Měli jste ho obklíčeného. Dneska u nás požádáme mejdlo a chtěli bychom tě pozvat. Já bych šel. Bože, to jsou ty nadpřirozené bytosti snad slepí nebo co? Nehledě na to, že nemá očividně ani tušení, o čem mluví. Kdyby do háje Percy asi tak schovával zasraný mistrovský blesk. Navíc Thomas Crowe předtím Percy mu říkal, že jestli půjde ven z tábora, bude to pro něj nebezpečné a budou na něj útočit. Potom se Hades, jeden z nejsilnějších bohů v tomhle zatraceném filmu, objeví uvnitř tábora, který nakonec zase tak bezpečný není a nedělá nic jiného, než jen Percy mu vyhrožuje.
Tak proč Perseo prostě nevezme ven, když to největší nebezpečí, co mu hrozí, je více nebezpečí? Ty jsi vyhrál jen jednu bitvu, já stovky. To není úplně pravda. Perseo vyhrál souboj s Minotaurem a potom vyhrál souboj s tebou. A když budeme počítat odvahu každý den vylézt z postele a čelit dyslexii s poruchou pozornosti, no, tak to už budou 3 bitvy, že? Groverovou prací jako ochránce začátečníka je také dělání narážek na známé seriály. Jak v tomhle binci najdeme perlu? Všechno prohledejte. Cože? A je poďák. Toho neviděla? Po několika minutách, co byli všichni ztraceni a nemohli se najít, Grover a Annabeth naprosto přesně vidí, kam to napálit do zdi s autem, aby zachránili Perseo. Navíc, kde se ta holka, která byla venku z tábora polobohu, jen několikrát naučila řídit? Takže teď může vylečit kohokoliv, když je kolem nějaká voda? Dobrý vědět. Sice blbost, ale dobrý vědět. Jak navíc sakra věděl, že tohle dokáže? Kromě ochraňování a dělání hloupých vtípků je Groverovou povinností být i prvotřídní kazišuk. Co tam ta uklízečka Doha dělá tak pozdě v noci? Vždyť je snad půlnoc. Tohle není vážně hřích, jestli naši rodinové nikdy nebyli v Nationville, ale jet tam takhle ze severu je blbost. Bylo by to o dost rychlejší, kdyby do Parthenonu jeli touhle cestou. To je vážně nezbytné naházet všechny bezvědomé stráže takhle na jednu hromadu? Počkat, jestli to jsou nadpřirozené bytosti, tak jak to, že na ně a nabitěny uspávací šipky vůbec fungovaly? Aha, takže bohové na špinovou práci poslali Voltrona. Teď by byl skvělý čas na to, aby Hydra začala krlit oheň, ale místo toho se jim snaží prostrčit hlavy skrz ty sloupy, zatímco Grover na ní háže nějaké věci. Neměl by tohle Percy vědět? Do tohoto velmi příhodného okamžiku doslova žil v řecké mytologii. Bohové zaručeně chtějí schovávat věci jen na území Spojených států. Paris Casino je v tomhle záběru očividně za nimi, ale v dalším záběru na ně hned vykoukne replika Eiffelovy věže. Skutečnost, že Casino Lotus je v Las Vegas zavřené už od 70. let, by měl být dostatečný důvod pro naše rodiny, aby pojali podezření. Jedno Casino Lotus je stále aktivní, ale to je v Sacramentu v Kalifornii, ne ve Vegas. Ve Vegas můžete zaparkovat před vchodem každé budovy, do které chcete vstoupit. Naši zjevně nezletilí rodinové se v pohodě dostanou přes vyhazovače. Dobrý vtípek, ale jestli tenhle týpek začne zase dělat, že má lidské nohy, tak je tohle totální sračka a celý svět bude vědět, že kozí muž je skutečný. Kde jsi byl před několika hodinami, debile? Už těch věcí sežral kolem 20. Jo, myslím, že na DVD. To někdo vážně říká, na jakém médiu viděl film? Percy z toho samozřejmě vyšel jako šťastlivec, protože jinak by nezjistil, že je tenhle týpek z roku 1971. Vidíte? Ta je má na sobě zase najednou džíny. Proč? To nechávají kasína ve drahých autech takhle klíčky? A jak náhodou přesně věděl, kde je má hledat, když po nich šli záporáci? Kde je Hades? Je to v Hollywoodu. Pam, pam. Vem si ty prachy a nech si to tu za ně vymalovat v nějakých veselějších barvách. Film si vezme, Černoch si vezme na starost dekoraci bytu Bělocha vtípek z mužů v černém. Co si asi tenhle týpek od háda koupí? Navíc, proč by si bral peníze od těch děcek, když si tady peníze v podsvětí politují sem a tam? Vstup na Olympie, tam. Takže ještě jednou, jak se dostávali na Olymp předtím, než byla objevena Amerika? Tohle je velké množství velice přesvědčivé vody. Sean Bean v téhle scéně neumírá. Navíc napadlo někoho se Dia zeptat, jak vlastně tenhle drsňácký bůh vůbec ten svůj blesk ztratil? Protože mně to připadá jako pěkná blbost, kterou můžete dopustit, aby se vám stala. Mám dobrého přítele. Je to satyr. Jménem Grover. Percy zachrání Grovera od doživotního sexu s Rosary Dawson. Bratře, prosím. Proč se Poseidon ptá, jestli si může promluvit se svým synem, když si Athena už očividně promluvila se svojí dcerou? Stand by. Proč tohle vypadá jako souboj na jevišti? To budou mít později nějaké představení? Funguje snad tenhle kemp jako dramaťák? Haha, Gabe dostal zasloužený trest v potitulkové scéně. A stejně tak všichni policisti, kteří přijdou vyšetřovat Gabeovo zmizení. Have you ever seen me and my friends?